Ještě! Dobře, a dáš to. Pojď do něj! Ne, ovšem. Páte! Bráníme! Hrajte! A jde, hraj dopředu! Pojď! Pojď!
Hugo, Hugo. Ah, on va laisser ça. Il se donne un coup, t'es vrai. Merci. Merci. Vítám! Vítám! A jeď, jeď, jeď! Vyhoď to!
Jelko! Jelko!
Aqui! Isso! Right there!
jsem nějak moc formy. To je? Vidí ta 10 nebo... Co mi děláte na tomhle těší? Já bych to dělal, to je nežili. Mají za starý čas na FUD a ty se nežili s tím pauzou. Fatto Lucas, chegou!
chodit. Ran! Lukáši! Jo! OK! Jdeme, jdeme! Dobrý žal! Ran! Ran! Jeď! Jeď, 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 jeď! Děkuji! Stop!
A jeď sám! Je za vama! Ostaňte!
Thank you.
Let's go! Let's go!